Ten zápas byl takový zvláštní v tom, že my jsme vlastně byli v držení puku po většinu zápasu. 41-15 po mně střel a prohra 2-0. Kladno nám jezdil samo na bránu. Jsme prostě to neměli zajištěný, tlačili jsme se do nich. Oni to odbránili a odbrejkovali a z toho dali dvě branky. To rozhodlo ten zápas. Naše neproduktivní přesilovka, bohužel. Tak já si myslím, že první a třetí třetina byla poměrně vyrovnaná. Ve druhé třetině jsme byli pod tlakem, tam nás podržel Bouzí, nám se podařilo z breaku zvýšit vedení na 2-0 a ve třetí třetině jsme se to pohlídali, takže velká spokojenost, že jsme získali další 3 body a pořád máme ještě o co hrát.